do was niekoho z vás a můžeme dát to. Nebo můžeme dát to, víš jak, přes Skype. No jasně no, no jasně no. No to já tady mám furt připravený, to není problém, že jsem zavolal a hrajem, že? No, tak easy. Kemo. Jdi do hajzbu. Dobrý. 20. Já chci to je super hra, takový vzpomínky, kámo, je to úplně 8 hra, no. Prosím, šotněte to někdo. To je taky šot, prosím. Ježiš, prosím. Prosím, šotněte. Čekej, celka, já nevím, co mám udělat tady. Damn son. Tady si probourám cestu. To by mělo probourat cestu. Fucking vážně, baby rage. Ale tak jako, aspoň vedu tabulkám, zabil jsem nejvíc friendly wormů a nejvíc enemy. Ježiši, Maria, proč mě trestáš?